Holala, já jsem Vexin a já vás po velmi dlouhé době vítám u nového videa. Protože jsem dlouho nic nevydal, tak teď vyjde 6 dílů na série, která by mě měla trošku pušit k aktivitě. A cože to bude, ptáte se? No, neptáte, ale to je jedno. Mám oblíbeného interpreta, který má 5 alb a pár singlů. U každé jeho písně si zhodnotíme až 4 kategorie. Text, vibe, u některých i videoklip a takový bonus, vždy si songu pustím a až skončí, řeknu první 3 slova, co mě napadnou a nejlépe, aby to dávalo i smysl. Ještě bych dodal, ne, nedělám hudbu, ne, nedělám videoklipy, i když bych teda chtěl, že nechci ho tímto videem nijak urazit. Video slouží spíš pro pobavení a takový můj tier list v reálné formě. Tak, já to budu kecávat a pojďme na to. Tak, začneme prvním trackem, Ether. Text je za mě skvělej, používá združný rým, které kdo neví, tak je AABB, které je jako basic hodně, ale nikdy nesklame. Co se týče vibe, ten jako kopeák debil, do teďka si to pouštím při cvičení, prostě je to skvělý, úplně to navozuje fantastickou pump, jak se říká. No videoklip, ten je za mě trošku slabší, ale tak byl jeho první, takže uvidíte velký development, ale nice overall, naše první cvička musí být motivace jako svině. Zlatokop. Fucking 19 milionů zhlédnutí, to je magořina, to tady v Čechách jen tak nevidí. Tenhle track má o něco lepší videoklip, já prostě miluju Světýlka. Text je lehce lepší, líp se pamatuje a pak prostě následně zpívá. Track je taky trochu víc pasivní oproti Ethel, ale overall solidní songa, pohoda a špatný ženy, if you know, you know. Teď za mě přichází jeden z těch horších tracků z alba Space, Vibe. Je vidět velký progres ve videoklipu a to je jen dobře. Text i vibe není špatný, pár mým kamarádům se jim velmi líbil tento song, ale můj šálek kávy to prostě není. Mrakodrap. Sorry no sorry, ten vibe prostě už je dneska trošku jiný. Na tu dobu byl možná dobrý, ale dneska už to prostě není tak dobrý. Tady ta písnička za mě patří mezi nějaký B až C tier a jako videoklip se mi nelíbí, text tak nějak ujde, ale vibe hodně slabý za mě. Jupiter. Ten se mi vlastně uprostřed tady toho psaní tady toho videa začal velmi líbit. Mám tady nějaký staty k němu. Za mě bych to možná trošku mohl zvednout, ale je to fakt skvělý. A v noci. Jupiter v noci je skvělý, fantastický. Videoklip byl za mě jako takový průměrný, ale fakt ta písnička samotná skvělá je za mě. Meh. Mně se prostě tajemství nelíbí. Prostě tady ten názor mi nikdo nevezme. Prostě ta písnička k němu mi absolutně nesedí. Jediný, co se dá tak nějak pochvalit, je text, ten jako live story je kvalitní. Prostě, ale videoklip mi vůbec nesedí. Vibe, taky takovej zvláštní, úplně ne to klasický rtovský vibe, ale no, prostě C-čko, prostě je to podle mě už C-čko už. Nevinná, no, mého názoru další track na vyplnění. Není tak špatný. Jako hodí se do gymu, tady to je strašně zvláštní, tady ty písničky by se dalo tak strašně rozpovídat, ale já prostě ji trošku musím asi snížit, protože dříve jsem ji měl fakt rád a pozitivní vztah, ale dneska se mi tak už nelíbí, prostě jako mrakodrap za mě vyplňovací songa do alba. Vůdu, no, u něho budu vždycky emo, jako celý track je dost dobrý, text je super, vibe v noci vždycky kope fantasticky, ale je to takový prostě smutný, no. Vždycky u toho vždycky ukápne slzička, prostě je to tak, jako prostě má to pozitivní, v mých očích to má pozitivní, v mých očích to má prostě pozitivní recenzi, mám to rád. Videoklip je úplně jiný, úplně najednou za mě vybuchnu s tím videoklipem, je dobrý, fakt jako dost dobrý, vysoko položená písnička v mém srdci na albu Space. Elixíry. Tenhle track se velmi povedl. Všeobecně až teď si vlastně uvědomuju, že tato album Space je vlastně skvělý pro hitování gymu. Jako jinak moc ne. Tak zní jako velmi dobře, ale ten beat, ten jako fakt, občas to je fakt fantastický, prostě je sobota a telefony vyzvání. Mně se to fakt strašně líbí. Je to fantastický videoklip, ten je teda velmi slabý, to velmi slabý, no. Dopisy v lahvi. To je track, který jsem měl prostě velmi rád v minulosti, který jsem si ho poslechl po delší době, úplně ho nemusím. Videoklip je dost repetitivní, ten se mi prostě nelíbí, ale z velké části to kompenzuje vibe, který prostě občas je fakt hezký, dobrý, tak se nějak neurazí ani výrazně nenatchne, ale borci, tohle je S-tier budík. Asi 2 roky dozadu jsem ho používal a vstávání byla pohodička. Prostě
krásně mě to probudilo, probralo z postele, bylo to fajn. Zhang Ya Wu Zhao, Jian Shen Cao, Zhu Nin Jian Kang, Bu Bu Gang, Lu Lu Da! Mami, mama!